Vítejte u Freeboxu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes to budou jednorožci nebo ninjové. Co když vám ukradnou princeznu a kalhoty k tomu? Jelikož jste nebojácný rytíř, tak se vydáte pronásledovat únosce. Přitom se neohroženě střetnete s proradnými krysami i kostlivci. Celý boj je o strategii, jak nakombinujete protivníky a tak podobně. Základní je také umisťování lektvaru. Samozřejmě nechybí vylepšování a kupování silnějších předmětů. Peggle je opravdová původní klasika. Her s podobnou hratelností je dnes na telefonech celá řada, ale všem chybí to, co dělá právě Peggle tak zábavný. Tím je infantilní humor. I když vás už nebude bavit střílet kuličky, tak se jistě budete těšit na další hlášku, roztančenou duhu nebo epickou závěrečnou znělku. A pokud byste měli pocit, že je chození snadné, tak tato hra vás vyvede z omylu. Vaší jedinou snahou je dojít co nejdál, ale jak můžete vidět, není to nic snadného. Přitom jen prohazujete jednu a druhou nohu. Snažíte se tak hlavně najít správný rytmus, při kterém by se tatík dobelhal alespoň o pár krůčků dále. Ale často to skončí takhle. U frustrujících her ale ještě zůstaneme. Ano, nakonec přichází tradiční hra od Ketchup. Tentokrát se vrátíme k jedné jejich starší hře se zlodějem. Dnes se ale nesnažíme jen utíkat, nýbrž také musíme bojovat a vyhýbat se civilistům. Opět je to velmi rychlé, chytlavé, ovládáním snadné, ale ve skutečnosti pěkně obtížné. A můžete se těšit na další týden. Zdá se mi, že Ketchup zase něco vydal. No, takže jedna hra z krku. Ale zase stejně musím najít něco pro Windowsáky.